Podle těch prstenů bych neřekl, že ty složenky nějak jako... Hele, tohle jsem si koupila za 300. Tohle za 300, mm-hmm. Jo. A je strašně efektní. Takhle, mluvíte v tisících nebo v korunách? Ne. Mluvím v korunách. Tenhle jsem dostala na nějaký akci. A vidíte, že to nemá, tady mi vypadlo zrovna kamínek, ale ono je to sklíčko, takže to nevadí. No. A tady teda, to jsem dostala, když jsme se seznámili. A to jsem dostala za Káju. To je, a to je ostatní. Tohle za Káju, jako mm-hmm, za Karolínečku, no. Jo. Aby si měla sebou. No. Ale jinak jako, není vše zlato, co se třpití. No není, no, tak mě to jenom napadlo, že... Ale dobrý, máte dobrý postřeh. No prostě to asi nelze nevšimnout. Kdykoliv uděláte takhle, tak je to jak houška nad Atlantikem tady. Ale to nechte bejt. Jste takhle udělala, já oslepnu na chvíli. Ježiš. To by se nedovolil. Ne. Ale je, jako zase tohle se mi líbí, že to je, že vlastně ta doba je tak, že člověk nepotřebuje mít, proto mě třeba baví móda. Protože tam si člověk taky najde svůj nějaký jako... jak se to řekne, no jako svůj obraz a nemusí vlastně jako jít tak daleko, aby si ho dokázal splnit třeba. Jo. Že to je myšlenka, že jo? Co jsi teď říkal? To si nechám na doma.